jste nám chtěla pomoct s vyšetřováním, že? Ne, chtěla jsem jenom klidně spát. Prosím? Vždycky, když vidím, že něco nesedí, že je tam nějaká chyba, tak to prostě musím vyřešit, jinak nemůžu usnout, no, jsem taková. Marta Adamcová, 38letá svobodná matka se třemi dětmi na krku, se stane nečekanou posilou pražské kriminálky, když náhodou odhalí svůj bystrý úsudek. Je to seriál, kombinuje v sobě napětí, detektivku, žánr a zároveň humor, protože ta naše hlavní postava je trochu střeštěná a ten způsob, kterým ona přichází na řešení těch případů, je prostě geniální. Ta postava byla prostě vlastně náročná na jednu stranu, ale na druhou stranu strašně osvobozující, protože prostě ona má takovou energii. Takže tohle je mimořádně inteligentní Marta bude pomáhat řešit kriminální případy kapitánu Krajnerovi v podání Romana Zacha. Šéfovou celé kriminálky si zahraje Anita Krauzová. Fakt je to jako hezká látka. Mně se tady jako Krajner i hry Táně jako jí postavně z toho hrálo dobře, takže pořád to vzpomíná pěkně. Mojí ambicí bylo, aby působila tak nějak uvěřitelně ve smyslu nemoc přísná, nemoc měkká. V těchto dnech dokončují tvůrci poslední obrazy, hned poté zamíří do střižny, aby diváci mohli výsledek vidět na televizních obrazovkách co nejdříve. Lucie Králová, Televize Nova.